Zdar, všichni vás tady vítám, jsem rád, že jste přijeli. Jmenuji se Pavlo a kdo mě nezná, tak mě pozná. Perfektní, to tam budu držet ten. Dokonce máte i svěnování. Krása. Ale díky, bylo super. Bomba, bomba. Ty vole, zase jsou děti. Je to takhle se zajímavý, ty vole. Já žiju jeden jenom, my. Tomáš seniory. Dobrý, gratuluju.